Audiotéka uvádí audioknihu Dávno ztracená ze série Louis Riková. Napsala Sara Bl, přeložila Magdalena Jírková, čte Jana Musilová. Zalézá hlouběji do křoví a pod nohama mu praskají větvičky. Obklopí ho deštivý soumrak, po kožené bundě mu stéká voda. V kuchyni a ve dvou ze zadních místností se svítí. Za rozářeným oknem stojí udřezu žena, rukama kmitá pod tekoucí vodou. Díky zavlhlé lednové mlze je v hustém křoví prakticky neviditelný a proto se posune trochu dopředu. Na důkladnosti, s jakou si žena pečlivě otírá ruce do zástěry, je cosi smyslného. Teprve pak si sepne dlouhé vlasy do uzlu na zátylku. Pomalu a přesto rázně. Muž pocítí stesk a smutek. V kuchyni se objeví dcera. Svlékne si krátkou koženou bundičku a odhodí ji na židli u oválného jídelního stolu. Typuje, že jí může být tak patnáct nebo šestnáct. Už ji dnes viděl při návratu ze školy. Ve školní uniformě a s taškou přes rameno přišla od zhora od silnice, oči zabořené do země. Lehce otrávená, zachmuřená puberťačka, ale uvnitř jistým neuchopitelným způsobem krásná, pomyslel si. Žena i nadále postává odřezu, ale čas od času se otočí a se smíchem komentuje dívčino vyprávění. Pak se opět obrátí k tomu, co leží na kuchyňské lince. Muž se dalekohledem zaměří na její úzký obličej. Zkoumá a ukládá si do paměti ženské rysy a vějířky u očí, které ji naskočí, když se usmívá. Chce si pamatovat každičký detail. Dceři sklouzlo ramínko topu. Teď zřetelně vidí její vystupující klíční kost a jemnou prohlubeň u krku. Posune si ještě o kousek a odstrčí několik větví. Matka se zase směje a otáčí se k dívce, takže teď je k němu zády. Silueta v zářícím okně. Tady odsud to skoro vypadá, jako by byl součástí dění v jejich kuchyni. Představuje si, jak spolu tlachají a vůni ze sporáku. Jak si důvěrně povídají o dnešních zážitcích tak, jak to chodí jen mezi matkou a dcerou. Popojde o pár kroků a vyleze z křoví. Vzadu se táhne pole a dvojdomky stojící kousek od hlavní silnice a poloprázdného parkoviště u hospody se tulí k sobě. Na parkovišti už moc aut není, kvůli dešti zůstávají lidé doma. Rozsvítilo se i v okolních domech. Po malé cestě občas projede vůz, ale zdá se, že každého zajímá jen to, jak se rychle dostat do sucha. Pomalu projíždějící auto ho zažene zpět do křoví. Srdce se mu rázem rozbuší. Větev ho šlehne do tváře. Ucítí, jak mu k bradě stéká, co si teplého a tiše zakleje. Reflektory auta posvítí téměř až na místo, kde se skrývá ale nezasáhnou ho. Zavře oči, na moment zadrží dech a pak zhluboka vydechne. Lídek. Najednou pocítí chlad. Je mu zima, přestože má teplou bundu, čepici a rukavice. Promrzl až do morku kostí. Počekání v autě a později na dešti má všechno provlhlé a studené. Měl si vzít termoponožky. Instinktivně se přihrbí ve chvíli, kdy do kuchyně vejde ženin manžel s lahví vína v ruce. Něco manželce říká, naštvaně gestikuluje směrem k dceři a pak dojde až k ní a upraví jí spadlé ramínko. Aniž by slyšel jediné otcovo slovo, snadno si je z dceřiny reakce domyslí. Potemní jí tvář, na otce něco rozčileně vykřikne, otočí se na podpatku a odejde. Skoro slyší, jak za sebou práskla dveřmi. Otec otevře pravou horní skříňku a vytáhne dvě skleničky. Pustí se do otevírání vína. Žena pořád stojí u dřezu uprostřed osvětleného kuchyňského okna. Ze sporáku zvedne hrnec a vylévá z něj vařící vodu. Najednou naprosto nečekaně vzhlédne a zadívá se skrz páru z hrnce. Jako by ho v příšeří zahlédla, nebo vycítila jeho přítomnost a on sebou prudce trhne. Pára na chvíli pokryje okno šedobílým filmem, takže teď ženu vidí pouze jako nejasný obrys. Ovšem v zápětí už je na ně opět dobře vidět. V silném liáku přiloží pažbu pušky k rameni, soustředěně se zahledí do hledáčku dalekohledu, zhluboka se nadechne, zmáčkne spoušť a trefí ji přímo mezi oči. Sleduje, že manžel reaguje jako ve zpomaleném záběru. Láhev vína mu padá z ruky. Otáčí se tváří k ženě, rozbitému oknu a kaskádě krve, která ho postříkala, než se žena zhroutila na podlahu. V momentě, kdy se stahuje zpět do křoví, bouchnou dveře. Stihne ještě zahlédnout, že pár vteřin po výstřelu dcera vyběhla ven a teď se zarazila na schodech. Chvíli oba nehnutě stojí v šedé podvečerní mlze. Pak se dívka otočí směrem k díře v okně, vykřikne a pádí zpět do domu. On se pospátku prodere křovým a rázným krokem dojde k autu. V kanceláři pátrací služby se Luis Ryková pohodlně opřela na židli a pozorovala svého parťáka, který seděl na podlaze a skláněl se k Charliemu, Penzionovaný policejní pes ležel na boku a trpělivě si nechával stlap čistit sníh a posypovou sůl. Ejk Nordström utíral ručníkem zastřižené chloubky mezi polštářky. Ty mazal vazelínou a chválil psa tak důkladně, až Luis ve finále obrátila oči v sloup a potřásla hlavou. Na Ekově psacím stole ležela kniha na téma, jak se starat o psa. Pane bože, ten s tím nadělá, pomyslela si. Ani ve snu ji nenapadlo, že trocha sněhu v ulicích vyžaduje tak důkladnou péči. Dýně nikdy neutírala slapek sůl, ani ji jen nemazala vazelínou. Jestli to někdo někdy udělal, pak i o nás. Vždyť to byl také on, chlapec, kterého měla v pěstounské péči, kdo Ejkovi půjčil tu knihu. Černovlasý policista se o velkého vlčáka staral sněhou, která jí připomněla, že jestli se teď odstěhuje z jejího bytu, bude jí vážně moc chybět. Eik se na podlaze trochu posunul a pustil se do čárlího zadní tlapy. Před půl rokem se Louis bála, jak to bude fungovat, až se k ní a Jonasovi její parťák a zároveň poměrně nová láska nastěhuje, protože v jeho garzonce v Seahounu se ubytovala Louise na kamarádka Kemila s manželem a synem Markusem. Ale šlapalo to výborně, dokonce tak skvěle, že teď se jí zdálo nepředstavitelné, že se Eik zase odstěhuje. Právě Eik nabídl, aby Kemila s Frederikem bydleli v jeho bytě. Poté, co jejich panské sídlo nedaleko rozkyl schořelo, se z nich totiž stali bezdomovci. Garzonka byla malá, ale Markus nastoupil společně s Jonasem na internátní školu, takže místa měli poskrovnu jen, když přijelo domů na víkend. Luis ve skutečnosti podozírala Kemilo a Frederika, že je omrzelo vysoké obložení stěn a krásné štukované stropy. A rádi by se vrátili do města, Ačkoliv z tisícovky metrů čtverečních do 48 je to tedy pořádný sešup. Jakmile Frederika po požáru propustili z nemocnice, dal jasně najevo, že nemá zájem opět vybudovat dům svého dětství a Luis ho chápala. S tím místem se pojilo hodně špatné karmy a přehršel starých citlivých příběhů, takže bylo těžké oprostit se od pout, která panství svazovala s minulostí. Teď se už ovšem posunuli dál. Právě si převzali rozlehlý střešní byt ve Frederiksbergu, jen pár ulic od místa, kde Kemila a Markus bydleli, než se seznámila s Frederikem. Posledních šest měsíců uběhlo tak rychle, že si Louis a Eik ani nestihli ujasnit, co nastane, až se jeho garzonka opět uvolní. Zajímalo by mě, co si pes s takovými vznešenými more si pomyslí, až se bude stěhovat zpátky do Sýhaunu, řekla škádlivě. No, je pravda, že ta čtvrť k němu zrovna moc nepasuje, odpověděl Eik, aniž by vzhlédl. Zrovna utíral poslední tlapu. Sama víš, s jakou chutí Charlie očuchává Nobel paničky na Alígou. A nesmíme ani zapomínat na všechny jeho kámošky ve Fredericksberheu. To je fakt, souhlasila Louis a Eik mezi tím vstal a očištěnému psovi hodil mňamku. Ale Kemila a Frederick se odstěhovali už včera. Pokud si vzpomínám, domluvili jsme se, že u mě zůstaneš jen do doby, než si najdou něco jiného. Na chvilku se zarazil. Pak se usmál a prohlásil. Hele, že já ti zapomněl říct, že odpoledne pro moje věci dorazí ole s kombíkem. Podíval se na obrovského vlčáka. A pes by se stejně měl naučit žít kdekoliv. Oznámil to s lehkostí, která Louis přinutila zabořit pohled do stolu. V tu ránu v ní všechno umřelo. Nechtěla, aby se odstěhoval. Bydlení s Ejkem jí připadalo tak pohodové a přirozené. Ne, ozval se najednou. Popošel a polí na krk. Tak snadno se mě nezbavíš. Jen musíme vymyslet, jestli si garzonku v síhaunu necháme pro případ, že by tam jednou chtěl bydlet Jonas, nebo jestli ji pustíme. Nájem je ale fakt levný, takže pokud si ji necháme, moc nás to stát nebude. Luis cítila, jak se jí obrovská hrouda v žaludku rozpouští. Ejky na židli otočil k sobě. Stoupla si a dychtivě přijímala jeho polipky. Pocit, že ho na chvíli ztratila a teď opět získala ji přiměl přitáhnout si ho blíž a pevně obejmout. Začal jí rozepínat Helenku. Přivonila k němu a ucítila odér kůže, cigaret, vosku na vlasy a také nedefinovatelnou a nezaměnitelnou vůni patřící pouze k němu. Prohrábla mu polodlouhé černé vlasy a oplatila polibek. Dveře za nimi se rozletěly. Na Prahu se objevil Reinhold a ani jeden nestihl zareagovat. Šéf rozpačitě zamumlal omluvu, ustoupil a dveře zavřel, aby v zápětí třikrát hlasitě zabušil a odkašlal si, než vstoupil. Buďte tak laskaví a dostavte se do mé kanceláře, řekl a než odešel dodal. A pokud možno v upraveném oblečení. Runner Reinhold vedl pátrací oddělení více než 20 let a právě on před rokem Louis přetáhl z oddělení vražd. Už se pomalu, ale jistě blížil důchodovému věku ale nikdo netušil, kdy přesně plánuje skončit. Bylo ovšem čím dál jasnější, jak se začíná těšit na takzvaný třetí věk plný kulturně poznávacích a cyklistických výletů po Evropě. Luis o jeho soukromém životě moc nevěděla. Vlastně jen to, že není ženatý a volný čas dělí mezi dvojici dlouhodobých kamarádek. Jedna se jmenovala Pyte a tu bral na koncerty a jezdil s ní na eurovíkendy, zatímco druhá Dide se u sebe doma ve Skotsbo uměla ohánět v kuchyni a on v jejím domě na oplátku fungoval jako zručný řemeslník. Sám Reinhold bydlel ve velkém bytě v ulici Estbejniga, kde na okenních parapetech pěstoval orchideje. Šéf vražd Hensů ho jednou označil za solitéra a požitkáře, čímž v podstatě říkal, že si Reinhold zařídil život po svém. Vedoucí pátračky nemusel každý den brát na nikoho ohledy a plnit řadu povinností. Staral se sám o sebe, a kořenil si život ingrediencemi, na které dostal chuť. A když na ně dostal chuť. Takhle to dál nejde. Ale to je vám doufám jasné, ne? Spustil na úvod, jakmile se Luis a Eik usadili v jeho kanceláři. Na stěně u dveří vysely v ochraném a plastovém obalu tři čerstvě vyžehlené bílé košile z prádelny ve Vestebroga, pod nimi stály cyklistické boty, do nich se přezouval, když jel na novém závodním kole z práce domů. Standardní vybavení muže zralého na důchod. Pravda ovšem byla, že ho Louis nikdy neviděla v kopii týmového dresu z Tour de France nebo v trikotu. Skoro všichni už vědí, že spolu žijete. Řekněme si tedy na rovinu, že jeden z vás si bude muset najít místo někde jinde, pokračoval. Oba mlčeli. Pojďme se dohodnout, že pro začátek budeme hlídat, jestli se někde něco neobjeví. Natáhl se po vytištěném papíře ležícím na psacím stole. Například se zrovna uvolnilo místo na policejní stanici v Nestvedu. Posunul papír k ním. Klidně i sami navrhněte, jak to řešit. Kdo z vás je připraven zkusit něco nového? Ani tentokrát mu neodpověděli. Luis se spokojila s tím, že si papír vzala. Zvedli se a slíbili, že nějaké řešení určitě najdou. Ale on má pravdu, uznala cestou zpátky do kanceláře. Nemůžeme pokračovat jako parťáci, jestliže plánujeme, že spolu budeme dál bydlet. Sakrále, do nestvedu ani za nic. Znáš Renholta, ono ho to přejde, prohlásil Eik a objali kolem ramen. Jsme dobrý tým a jestli lidi začnou drbat, prostě se vrátím do starého kanclíku. Luis ho zarazila mávnutím. Ani omylem, platí pro nás stejná pravidla jako pro ostatní. Už spolu nemůžeme dál dělat. Vzdávám se, něco vymyslíme. Kapituloval, zavřel za nimi dveře do kanceláře a poplácal Charlieho. Těšíš se na večer? Louis se usmála. Nick Cave je sice spíš tvůj šálek kávy, ale už je to dávno, co jsem byla na koncertě, takže se docela těším, odpověděla. Domluvila jsem se s Kemilou a Frederikem, že se půl hodiny před začátkem potkáme před vegou, abychom si stihli dát pivo. Máš vstupenky? Eik povytáhl jedno obočí a podíval se na ní tak, aby jí došlo, že ho kontroluje, jako by byla jeho matka. Z jeho špatně skrývaného napomenutí zůstala na chviličku pav, Dosud moc nestihli obrousit hrany a uvědomovala si, že až se jejich soužití stane běžnou rutinou, podobné třenice nastanou. Zatím se hlavně bavili a ona si užívala, že se každé ráno budí vedle něj a že Ejk je tím posledním, co vidí při usínání. Ovšem párkrát se přistihla, že zvedá jeho černé džíny z podlahy a dává je na židli. A nyní to opět byla ona, kdo se dotkl jeho citlivého místa. Beru na vědomí, řekla si v duchu a raději se soustředila na Renholtův papír s nabídkou pracovního místa. Jestli jeden z nás nemá skončit někde v Buranově, pak bychom se raději měli sami po něčem poohlédnout, navrhla. A protože jsem přišla jako poslední, jsem naprosto srozuměná s tím, že odejdu já. Ejk vstal a z kapsy bundy vytáhl vodítko. To nehoří, řekl a stále to znělo, jako by na stálou situaci nebral tak úplně vážně. Jdu si pro cigára a vyvenčím Charlieho. Poběž, chlape, Slyšela, jak si hvízdá na chodbě. Určitě něco od Nika Kejva, pomyslela si, ale melodii neznala. Únor 1996. V místnosti plné konfirmandů nastal klid. Mládež tiše seděla a poslouchala pastora, který vyprávěl. Že smrt je přirozenou součástí života a Bůh nevždy varuje předem, že se konec blíží. Sofín manžel uměl neklidné teenagery zaujmout, a ona nikdy nezjistila, jestli je to tím, že se jim jeho povídání zdá zajímavé, nebo zdali mu chlapci projevují jistý respekt kvůli jeho funkci trenéra ve sportovním klubu a před přestupem do vyšší klubové třídy s ním chtějí být za dobře. Než se Styk stal pastorem a přestěhoval se do města, hrával za juniorskou reprezentaci. Později začal trénovat mládež a ona se ujala prodeje sladkostí v kiosku ve sportovní hale. Vzpomínka jí vyvolala úsměv ve tváři. Z psacího stolu sebrala tušku, na zátelku si stočila vlasy do uzlu, který tuškou propíchla, aby držel pohromadě. Na podnos naskládala máslo, nutelu a plátkový sír a z plechu schrnula houstičky do košíku na pečivo. Otevřela dveře do místnosti, kde probíhala příprava na konfirmaci, a zahlásila. A je upečeno? Manžel se na ní usmál a mávnutím ji pozval dál. Nesu džus, čaj bude za chvilku. Papírové kelímky si vezměte ze skříně. Stalo se pravidlem, že na faře podávali lehké občerstvení. Ze začátku si se stygem říkali, že to na někoho může působit tak trochu jako podplácení, ale rozhodli se na to takhle nemyslet. Na jejich faře se každý měl cítit vítaný a příprava na konfirmaci nesmí být vnímána jako trest. Odpolední skupina dostávala sendvič nebo koláč, ranní skupina snídani. Zatímco se mladí ládovali, jedna dívka se zeptala, zda styk věří na posmrtný život. A Sofí slyšela manžela odpovídat, že konci života se zabránit nedá. A ne, on nenachází útěchu ve víře, že na druhé straně na něho čeká nový život. Jeho útěcha vycházela z toho, že až nastane čas a člověk je povolán k Bohu, je to proto, že je připraven život opustit. A to platí i v případech, kdy smrt přijde nemilosrdně a nečekaně. On sám věřil, že jediné, co ho na druhé straně čeká, je nebeský mír. A pouze Bůh ví, kdy u konkrétního člověka nastane ta pravá chvíle. Dodal, když všechno vyskládala spod nosu. V kuchyni zazvonil telefon. Před odchodem se na manžela usmála a pak za sebou zavřela dveře. Vaše matka nechce pít ty proteinové nápoje, které jí tu nechávám, stěžovala si do suchátka matčina pečovatelka. Takhle by to nešlo. Ze Zeslábne, opět začne mít problémy s polikáním a bude se muset vrátit do nemocnice. Musíte s ní promluvit. Jedu tam, odpověděla Sofie rychle. Vypnula troubu a proklepla utěrku, kterou prve položila na houstičky kinoucí na plechu. Pod botami, které puberťáci naházeli na hromadu, vylovila ty své a všimla si po otevřené skříňky na zbraně. Tohle byla jedna z věcí, které ji dokázali vytočit do běla. Z toho, co jsi řekl nebo udělal, ji naštvalo málo co. Ale přesně taková laxnost, jako zapomenout zamknout lovecké zbraně, když je dům plný mladých, to byl typický on. Pojď sem a zamkni si to tvé nádobičko, zavolala přes dveře do místnosti s mládeží. Několik chlapců se zasmálo, už tu hlášku párkrát použila a pokaždé sklidila laciný úspěch. Matka se proměnila v učiněný věchýtek. Ani ne před týdnem ji po těžkém zápalu plic s vysokými infekčními hodnotami, kdy jí infekce přišla až do krve, propustili z nemocnice. Teď seděla zabalená do silné deky na pohovce, naklíně tlustou knihu, ale Sofí pochybovala, jestli si opravdu čte, nebo se touhle pózou jen snaží uchovat si jistou důstojnost. Sofí už jednou nachytala, jak drží knihu vzhůru nohama. Matce bylo 67, ale od chvíle, kdy jí diagnostikovali roztroušenou sklerózu, to s ní šlo rychle skopce a zestárla jako losknutíma prstů. Navíc trpěla artritidou v rukou, ramenou a zádech. Sophie si uvědomovala, že bolesti jsou horší, než matka dává najevo, ale únavu dost dobře skrýt nedokázala. Veškerá energie již v minulosti sršela, zmizela. Pořád si sama uklízela malý byt nad květinářstvím, ale hodně se to lišilo od doby, kdy dokázala, aniž by někdo pořádně zaregistroval, jak poklidit ve velké vile, posekat trávník na pěkně rozlehlém pozemku, umít okna a pak zajet na nákup. Přicházelo to postupně, jako by z ní energie pomalu vyprchávala. Ach jo, stárnutí je příšerně otravné. To není nic pro mě, měla ve zvyku říkat. Dnes všem ke štěstí stačilo, když po ránu měla sílu vstát z postele, dát si malou snídani a kávu, a přečíst si noviny. Jen ať si dopřeje pomalý start dne, jak to nazvala Sofí. Nemusíš nic stihnout. Nebude přece ničemu vadit, pokud trochu zpomalíš, opakovala, protože matku mrzelo, že je stará a už nic nezvládá. Musíš pít ty proteinové dobroty, řekla poté, co matku políbila na tvář. Nebo tě znovu hospitalizují. Během posledního roku se matčin přísný pohled modrých očí rozostřil. Ach, Sof, já už nemůžu. Musíš pochopit, že přišel můj čas. Došly mi síly. Mami, o tom se teď nebudeme bavit. Odvětila a šla do lednice pro proteinový nápoj. Nechci o tebe přijít. Sofí se posadila na pohovku vedle matky. A neodejdu, dokud to nevypiješ. Potom ti skočím do lékárny pro prášky. A co chceš nakoupit? Matka natáhla ruku a položila ji Sofi na paži. Holčičko moje, co pak se neslyšíš? Vždyť já už ani nedokážu vyjít na ulici. Ale to jen teď, to je přechodné. Zrovna tě pustili, ale žení ve špitálu člověku zrovna nepřidá. To není tím, namítla matka. Takhle já teď žiju pořád. Nechala ruku sklouznout. Už to nejsem já. Sofie se rozbrečela, přestože se snažila pláč zadržet. Už to probírali mnohokrát, ale nikdy ne tak vážně. Matka se nikdy netajila tím, že až nebude život zvládat, nechce se trápit. Mluvili o tom už před smrtí otce. Ve skutečnosti se Sofie obávala, že když otec zemře první, matka spáchá sebevraždu. Nakonec na to nedošlo a matka se tehdy dokonce o té možnosti ani nezmínila, ačkoliv se jí v pohledu zračil stesk. Rok po otcově smrti pozvala Sofí matku do restaurace a celý večer rozebírali právo sám si rozhodnout, kdy život ukončit. Pochopitelně, Nejde o něco, co jen tak uděláš, snažila se jí matka uklidnit. Někdy ovšem život může člověka přivést do situace, kdy už prostě nechce dál. A já bych se chtěla sama rozhodnout, kdy odejít. Ale slibuju, že vydržím, dokud to půjde. Sofie vzala matku za ruku a něžně ji pohladila. Potom vstala a odešla do koupelny, aby se uklidnila a přestala plakat. Chvíli se nakláněla nad umyvadlem, pak se vysmrkala, zhluboka nadechla a vrátila se do obývacího pokoje. Snad to nemusí být teď hned, zkusila to, jak si sedla. Nechceš ještě zažít jaro? Matka se opět natáhla a uchopila ji za ruku. Došly mi síly. Víš vůbec, kolik léků si vzít, abys to ukončila? Utrousila Sofii a stiskla matčinu ruku. Odmítám tě najít v kaluži krve a rozhodně to neskoušej s plynem v kuchyni. Tím bys mohla ohrozit sousedy. Chvíli seděli mlčky. A co chceš ode mě, až tady budeš umírat? Mám tu být s tebou, nebo mám doma pochodovat jako lev v kleci a myslet na to, co se právě děje? Nejsem si jistá, že to zvládnu. Matka pomalu potřásla hlavou. Už o tom nebudeme mluvit, řekla a zvedla nápoj, který před ní Sofí postavila. Já tě chápu a nechci být sobecká, ozvala se Sofí po chvilce a zase vzala matku za ruku. Chci tě nechat jít, ale mám tě tak moc ráda a budeš mi hrozně chybět. Taky tě mám ráda. Odpověděla matka a prázdnou sklenici postavila na stolek. Neviděl jste Ejka? Zeptala se Luis, když na chodbě u kuchyníky potkala Oleho Svensona. Právě tenhle proplešatělý vyšetřovatel sdílel s Ejkem kancelář, než Roenholt převelal Ejka Kluis a udělal z nich parťáky. No, na obědě nebyl. Ale asi šel ven dát si další hřebíček do rakve. Odpověděl a srkl si kávy z hrnku, který držel v ruce. Luis zavrtěla hlavou. Už je to víc než dvě hodiny, co si šel pro cigarety a vyvenčit Charlieho. Nechápu, proč se pořád nevrátil. Oleho pohled se jí nelíbil. Zajskřilo mu v očích a Luis neměla náladu na poznámku, která určitě v zápětí přijde. Najednou si nebyla jistá, jestli se Aix Olem opravdu domlouval, že dnes odpoledne od ní přestěhují jeho věci, nebo jestli to řekl jen z legrace. Zůstalo tam ještě nějaké kafe? Zeptala se rychle a kývla směrem k jeho hrnku. Ovšem, než stihl odpovědět, zašla do kuchyňky. Renhold měl pravdu, pomyslela si Louise po návratu do kanceláře. Takhle by to vážně dál nešlo. Vždyť se o parťákovi nemůže před ostatními z oddělení ani zmínit, protože to okamžitě vyvolá sexistické komentáře. Hergot kde ale může být? Přece se neurazil a neutekl jen proto, že se zeptala, jestli má vstupenky. Naštvaně vstala a došla k oknu. Tohle je skutečně směšné. Kdyby se jednalo o jakéhokoliv jiného kolegu, jednoduše by předpokládala, že pro dnešek odešel a zapomněl se rozloučit, nebo že se přihodilo cosi nečekaného, nebo by to cítila jinak. Mírně se předklonila a sledovala psa uvázaného před trafikou. Charlie mu jako by z oka vypadl. Dlouho čekala, až Ejk vyjde ven, ale když se dveře konečně otevřely, objevila se postarší dáma s taškou na kolečkách. Za ní vyšel trafikant s plastovou miskou plnou vody, kterou položil do sněho u zdi. Poplácal psa po hřbetu, něco řekl a ukázal na misku. Byl to Charlie, bez pochyby, ale po Ejkovi ani vidu, ani slechu. Ani ne za dvě minuty Luis všechno povypínala, pozhasínala a zabouchla za sebou dveře se běhla schodiště v takzvané rotundě a za pár vteřin už stála na policejním náměstí. Jak se blížila, vlčák začal vrtět ocasem. Vrazila do trafiky a zjistila, že uvnitř žádní zákazníci nejsou. Kde je Eik? zeptala se, se. Majitel vyšel za pultu a zavrtěl hlavou. Netuším, odešel. Koupil si cigarety a zapomněl tady psa. Snažil jsem se ho vzít dovnitř, ale pokaždé, když přišel zákazník, tak na něho vrčel, takže musel zůstat venku. Ale už tam stojí skoro dvě hodiny a je tam docela kosa. Pokrčil rameny až k uším a odevzdaně se zašklebil. Charlie je venku tak dlouho, nechápala Luis. Co Ike při odchodu říkal? Přece ho tady nemohl zapomenout. Opětovné pokrčení ramen až k trafikantovým uším. Koupil si jako vždycky princ a nový zapalovač. Zaplatil a šel. Od té chvíle jsem ho neviděl. Luis zavolala na Ejkův mobil, ale nikdo to nezvedl. Pak zkusila pevnou linku k sobě domů, ale hovor se přepnul na záznamník. Chvilku přemýšlela, než zatelefonovala Renholtovi do kanceláře. Moc se jí nelíbilo, že ho zatahuje do jejich soukromého života, ale na druhou stranu to mohl být jedině on, kdo Ejka poslal splnit nějaký úkol, o němž jí zapomněli říct. Od chvíle, co jste odešli z mé kanceláře, jsem ho neviděl, ani jsem s ním nemluvil, prohlásil poněkud odměřeně šéf. A většinou se o sebe dokáže docela dobře postarat sám. Neměla mu volat. Louis mrskla mobil do tašky a z háčku odvázala Charlieho vodítko. Vytočila se do běla a rozhodla se jít domů do Fredericksbergu pěšky. Štvalo jí, že Eik se prostě vypařil a nechal vlastního psa stát v tomhle mrazu na ulici a také to, že z ní udělal totální blbku. Byt v pátém poschodí zel prázdnotou. Louis si ještě nezvykla, že Jonas je na internátní škole. Panovalo tady takové ticho, když už nebydlel doma. Rychle proběhla všechny čtyři pokoje a poznala, že od jejího ranního odchodu v bytě nikdo nebyl. Sešla o níž a zazvonila na Melvina. Zrovna jsme se vrátili z parku, oznámil soused, který s radostí převzal funkci venčitele Dýny, protože Jonas jezdil domů jen na víkendy. Louis poplácala světlou labradorku a zeptala se, jestli neviděl Ejka. Ne, ale zdá se mi divné, že by zapomněl na psa. Melviny usadil na pohovku a hned jí naléval kávu. Ten pes je jeho první a poslední, teda skoro první a poslední, mrkl na ně. Potřásla hlavou a zadívala se na tmavě červenou vánoční hvězdu na konferenčním stolku. Ano, opravdu to bylo divné. Snad jen kdyby Ejka její přehnaná snaha ho kontrolovat naštvala víc, než dal najevo. Potom by možná reagoval takhle, ale do toho nemohla 78 letého souseda zasvěcovat. Když seděla na Melvinově měkké pohovce, cítila se tak nějak bezpečně. Závěsy na čichlé od jeho večerního doutníku jí připomněli babičku s dědou, kteří už zemřeli. Soused se stal členem rodiny krátce po nastěhování Jonase. Starý pán a chlapec se znali dávno předtím, než Jonas přišel o otce. Dokud Melvinova manželka neonemocněla, žili mnoho let v Austrálii. Během léčby lékaři zvolili špatné léky, čímž došlo k poškození mozku a posledních třináct roků života proležela v komatu. Melvinovi se podařilo nechat ji převést do Dánska a umístit ji do léčebny nacházející se pět minut pěšky od jeho bytu. Strávila tam čtyři roky, ale už se nikdy neprobrala. Pochovali právě Jonasův otec. Určitě se objeví, prohlásila, jakmile dopila kávu. Večer přece jdeme na koncert. Máš něco v plánu? Zeptala se, aby vyvolala zdání běžného dne. Jdeme z Great na přednášku do muzea satery a humoru. Začíná to v půl sedmé, tak mě napadlo, že bychom se předtím mohli zastavit na chlebíčky. Louis se usmála. Ze začátku Melvin mluvil o Great Millingové zásadně jako o dobré známé, ale postupně se o ní zmiňoval čím dál tím častěji, protože se stala přirozenou součástí všeho, co dělal. Všichni měli obrovskou radost, když ti dva utvořili pár. Raději už půjdu nahoru, řekla a odnesla hrnek do kuchyně. Musím si ještě dát sprchu, než vyrazím za ostatními do veggie. Ve skutečnosti se jí vůbec nechtělo. Začínal se jí zmocňovat neodbitný neklid. Ejk nebyl typ, který nechá psa na ulici jen proto, že se na ně naštval. Něco bylo špatně. Zkoušela potlačit narůstající starosti, ale ať se snažila sebe víc, nic nezabíralo. Přesně naopak. Oblékla se, nakrmila psy a zavřela dveře do obývacího pokoje, aby se neváleli po gauči, ale byla čím dál rozrušenější. Kdykoliv mu teď zavolala na mobil, hovor spadl rovnou do schránky. Vytáhla kolo a vyrazila do Vegy. Šlapala do pedálu po enghevaj a prožívala celé spektrum pochybností, zmatku, úzkosti a strachu. Nechápala, co se mohlo stát. Nesnad, že by museli dělat všechno společně, ale měli ve zvyku jeden druhého informovat. Kdyby nedošla k oknu, nevšimla by si Charlieho a pravděpodobně by z práce odešla po schodech kolem soudu a domů šla jinudy. V takovém případě by pes pořád stál ve sněhu. Něco se hodně zvrtlo. Byla si tím čím dál jistější. Kemila mávala už na dálku a Frederik zrovna přicházel od parkovacího automatu. Kolem krku si omotal šálu a vytáhl si ji až k nosu. Než se seznámil s Kemilou, žil v Kalifornii a nikdy se netajil tím, že tamnější teplota mu vyhovovala víc. Stihneme před začátkem jedno? Zeptala se Luizina kamarádka a rozhlédla se. Kde je Eik? Frederik přidržel dveře a hnal je do tepla. Je na cestě, odpověděla Luis. Lístky má on. Jaké to je být zase v novinách? Vyzvídala sotva si Kemila sedla. Frederik postavil na stůl dvě točená piva a kolu pro sebe. Pak se také posadil a objal manželku kolem ramen. Kdybych neseděla v sekretariátu redakce a jako hlavní pracovní náplň neopravovala čárky a překlepy v článcích ostatních, bavilo by mě to mnohem víc, pousmála se kamarádka. Ale jsem ráda, že jsem zpátky. A Terkel ho je tvrdí, že se jim chyběla. Kemila původně v novinách pracovala jako krimi reportérka, ale před pár lety dala výpověď a Louis nebyla úplně jistá, jak velký profesní sešup je nástup do pozice korektorky. Pár lidí si myslí, že se jedná o povýšení, vysvětlovala Kemila poté, co jí tu práci nabídli. Ale to on prozradil, že ona sama to tak nevnímá. Chtěla psát a vidět své jméno v novinách. To si spíš já musím zvykat, že mám pracující ženu, zasmál se Frederik. Doma jsem teď víc než ona. Zazvonil mu mobil a proto se odsunul mírně stranou. Luis a Kemila zvědavě naslouchali, aby zjistili, jestli náhodou nevolá Eik, ale Frederik přepnul do angličtiny. To je jeho agent, řekla Kemila. Frederikovi nabídli, aby se stal hlavním scénáristou nového seriálu pro HBO. Zrovna domlouvají podmínky. Takže se tam zase přestěhuje? zeptala se Luis. Co Sotva to dodělali byt? Kamarádka zavrtěla hlavou. Může psát tady a udržovat kontakt po Skypeu. Od chvíle, kdy Frederik přestal řídit rodinou firmu Thermolux a prohlásil, že jako podnikatel skončil, choval se jinak. Uvolněněji. Na vizitce teď už chtěl mít jen povolání scénáristy. Během života v Santa Barbaře psal pro několik velkých hollywoodských produkcí, ale po návratu do Dánska toho nechal. Což byla bezesporu sporu chyba, když člověk viděl jiskru, která se mu nyní vrátila do očí. Hele, koncert už začíná, ozvala se Kemila a dopila pivo. Luis vstala, popošla k oknu a podívala se na řídnoucí frontu. Jakmile se vstupenky na komorní vystoupení objevily v internetovém prodeji, Eik je koupil jako jeden z prvních. Tohle by si nenechal ujít. Dvacet minut po začátku pořád seděli v baru. Frederik se šel zeptat, jestli jim Eik nenechal vstupenky na pokladně, ale žádné tam pro ně neměli a koncert byl vyprodaný. Kde hrgot vězí? Pohádali jste se? zeptala se Kemila. Děje se něco? Luis si povzdechla a mírně se schoulila do sebe. Řekl mi, že si jde pro cigarety a vyvenčit psa. A potom už jsem s ním nemluvila. Přiznala a vyprávěla, co se stalo. A Charlie ho nechal u trafiky. Tomu není moc podobné, konstatoval Frederick a nabídl, aby zajeli do Sýhauno a podívali se, jestli Eik není tam. V autě si Luis začala dělat ještě větší starosti. Byla celá rozrušená. Jen těžko se dokázala soustředit a poslouchat, o čem se Kemila s Frederikem ve předu baví. Dojeli do síhaunu a už ze zdola z ulice Luis viděla, že v bytě je tma. Pořád máme klíče.